Zuzka, dcéra, matka a Lidka. Rozhodli jsme se, že by jsme chceli teda do rodinného domu, taky priestranější, aby jsme se tam teda zmestili s dětmi. Mám a dvě počkejte, děti. A no dobré, aj s maminou? Aj tak je u mě v podstatě stále. Asi by bol strop takých 230 tisíc. Potřebuje velký pozemok, budou tam rajčiny, alebo tam bude pes? No já určitě. Už nie, já mám dost. Nové bývanie v neděli o 17.50 na Jojke.